Vydrží mi třetinu. Tu princeznu bych si přál a tu. Holobrádek je tu sas, semeleme ho na raz a dva. Tohle pro nás práce není, to je naše potěšení. Ráno sem a zase tam, jak kuželka spadne nám. Ententýny, Eriky, dal si radit očtiky. Ententýny, teď spustíme naše mlýny. Semeleme Martina, že nedojde do mlýna. Nežli bude bílý den, hore bratře z kola ven. Teď už mi neuteče, už tě mám. Hádanku už nečekám. Jen řekni, jaké jméno dají. Jsem Kristýnka, dcera slunečního krále. Řekni, co žádáš, ráda ti to dám. Chci si tě vzít a chcem si tě po celý život mít. Hned si mě vzít nemůžeš, přijď za 10 dní, jestli ale zapomeneš, víckrát už mě neuvidíš. Kubo, Radu, stávej, budu se ženit, půjdeš mi za svědka. Já a svědek, co tak najednou, a která pak bude tvou nevěstou? Jabka stůně nebo zemlína, malá myš, doposud si o děvčata nestál, jen si mouku mlel a ty na svatbu se chystáš, no tak mi to pošepte. Sakryš, kdo by to byl řek, že je Martin tak chrabrý, statečný a zamilovaný. Krucíš do ženský, teda do princezny. No nic, ustrojíme se, ať vypadáme k světu. Princezna prý čeká v slunečním světlu. Kam pak jste se tak nastrojili, mládenci? Co je dnes za zvláštní den? Snad jste se na svatbu vyšložili. Nemáte na cestě šízeň? Chytej, Martin Jablíčko, šízeň máš. Haha! A princezna se tě už nikdy nedočká. Martine, vstávej, leh si tu do mechu a spíš tu jak zabitý. Co já teď, ubohý, mám jít za princeznou, nebo zůstat s tebou mám? Já, který měl celý život v poklidu, se teď rozhodnou mám kvůli tomuhle jelitu, tak si tu spí a já si pospíším princezně tvoji. Co mi neseš? Neznám tě. To máš tak, krásná panová. Tvůj Martin spí v lese, jak vláda obyla. Mě na svatbu zasvětla vyšla, ale díky čárům babice se jak si na veselku nedostala. Ach, já nešťastná. Víckrát už Martina neuvidím. Tu šatka otcus uplakaná, na památku dej mi. Kvůli jednomu jablíčku nechal si ulítnout takovou holubičku. Martine, vstávej ty hlavodubová. Místo královské pečinky jen šátky odklus od princezny pro tebe mám. A pro sebe nic, jen příše velké kručení a tolik dobro tam bylo mňam. Co já teď, ubohý, přece to nevzdám, půjdu ji hledat. A to hned. Kubo, tu klíče máš a o mlínce, jak ty to stará. Na stará kolena pracovat, vítle nosit a mouku mlet. To já radši u karen. Kubo, stačí, tak už přestaň vyvádět. Uvidíš, že se ti vlít časem zalíbí. A teď, kamaráde můj, opřej mi štěstí a mysli ti dnesku. Tak teda dobře, dám se do práce, ať mají děti koláče, rohlíky, chleba, mouky je pro všechny třeba. Martine, mé potěšení. Doufej, ještě pozdě není. Martine, mé potěšení. Pospěš, ještě pozdě není.
šat. Dáš se, dcero má, jak zmyslí byla. Měsíční princ bude ti mužem dobrým, i když tě nevysvobodil. Čas rány Zoji, pojď, Kristýnko, na svatbu svoji. Porcelán. Chceš vám rád? Stojíš mi v cestě? Už vstup, jdu ke své nevěstě. Si to držíš v ruce, kolik za něj chceš? Stačí ti dukát, nebo snad 5? 3 dukáty stačí a hubičku od tvé budoucí paní. Jinak šátek není dvání. Jsi blázen, už běž pryč. To šátek žádá dukáty 3. Vyberu princezně dárek jinačí, až oči se jí roztančí a do náruče padne mi. Uhni mi. Chci ho, prosím, chci, zaplať mu dukáty 3. Dobrá, 3 dukáty, teď šátek dej a na hubičku. Co se děje, princi? Co ten hluk? Čekáme v kostele, že přivedeš nevěstu a ty zatím tady, Petr, smlouváš o šátek. Bože můj! Proboha, je to šátek Kristýnky. Mluv, člověče, kde zavzal, je ti život vidy, nebudeš nám lhát. To je můj zachránce, tatínku králi, nač bychom falešnou hru dál hráli. Je-li to pravda, pojď si na mou hru. Svatbu už nezruším, jídla je moc. Měsíční princi jste zváni jako host. A svatba bude, to mi věřte. Princezna štěstí mě dozářila, tak do pátna.